Takže zdravím všechny PJ a tady tohle bude představení pokračování nádherné hry Manowar Assault Squad 2. Jak již je tady vidět, v pozadí je krásný Koenig Tiger a za ním nejspíš to vypadá jako Lavočkin. Tak, ke vzhledu. Vzhled je skoro jiný, tedy máte tady samozřejmě jiné pozadí, ale hlavní, co mě docela zarazilo, když jsem se podíval do optionů, tak tady už je možnost dokonce workshopu, což je hodně lepší. Samozřejmě mody jsou tu jasný, dokonce už je tady test mod. A pak je tu ještě multiplayer samozřejmě, ale hlavně u toho workshopu, tak tam bude hodně potom lehké se tam nastrkat různé mody či mapy, protože jde to hodně znát třeba z Red Orchestry, tam je stejný mod s tím workshopem, takže to bude hodně dobrý, pokud se to povede teda. Tak, jinak, co tak bych asi řekl k nastavení je naprosto stejný, jediný co vlastně přibylo je workshop a ještě mody jsou ze začátku. Tak, jelikož tohle je raná beta, hra oficiálně vychází až 20. března. Tudíž, tady se podíváme, tak zde je pouze Amerika, jedna mise, 2 mise dokonce, a ano, média píše, a potom tady je jedna mise za Německo a 2 mise za Německo, takže jinak samozřejmě, co by se řeklo od multiplayeru, multiplayer samozřejmě tady jako vždy nejspíš teda nevím, jestli už je to, a pozor, máme tu novej dokonce, a hele, tak to je dost dobrý, to musím říct, že je hodně dobrý, protože už tady nebude problém s, jak byl samozřejmě GameSpy, tak už tady nebude žádný problém. To znamená, že je to hodně dobrý. Řekněme, že už nebude problém žádný s těma kódama a tak dále a tak dále. Tak, pak to samozřejmě možnost LAN a pak jsou tady návody. Jak už jste si tady všimli, v Manowaru 2 přibyl nový rank systém, že tak řeknu, můžete si vybrat jestli za Američany nebo za Němce, samozřejmě, že jo, jasná strana. Tak, takže tady tohle se bude nejspíš expert, nevím jestli hrama nebo i tady základníma jakoby singlem, takže uvidíme, jak to bude. Tak, já zapnu tady první misi, dáme si vybrat misi, dáme si to a dáme si to, necháme to na easy a uvidíme, jestli to bude. Třeba příště to můžeme dát znovu na těžší. Jinak tahle mapa, co si tak pamatuju, tak ta byla bránící v jedničce. Takže uvidíme, jak to pojede ve dvojce, co to bude za to. Ještě jsem to nehrál, spustil jsem to jenom na 1 minutu, abych si snížil trošku zvuky, abych to nemusel dělat tady. Jinak tohle je první, co to hraju, takže uvidíme, jaké to bude. Tak. Jinak, co jsem ještě tak doplnil, tak v mezičase mělo by to být dnes je pátek, se kouknu kolik 21. A upozorňuji, že pokud to vyjde ještě dneska, což by bylo dobrý, tak dnes 21.2. od 6:30 bychom vás všechny, co na tohle koukají, všechny péje, půlnoční jezdce a tak dále, tak bychom všechny rádi uvítal já, Hunter a ostatní na armě, dneska 18:25, takže tak. Tak, zatím máme tady černou obrazovku, doufám, že to nevěstí nic dobré, a pozor, takže interface je skoro stejný, a takže tahle mise bude naprosto stejná. Herr Oberstleutnant, thank To je goodness škoda, you've ty arrived. vole. The Red A? Army is preparing Pozor. for a major assault Už on je. Berlin. Tak, tady musíme Command has počkat, když granted domluví. limited resources, but we must defend our position at all costs. Ano. Mach Kraus, stejně má ty jeho hodnost. Takže co tak koukám, se změnili. Pozor. Tak se Our změnili defense sector is split into 4 strategic points. dokonce We can afford to textury, lose some of jsou them, but the lepší field i HQ hezčí. must remain ours Tak. at all costs. The longer we hold out, the more reinforcements HQ will grant us. Our armored divisions are already moving in, and we are promised a swift counterattack if we hold out. Tak. Takže a máme tu i nový interface, to se mi líbí tak trošku. Tak. Takže tady pošleme vojáky, verstanden, aby se koukli zde. Tak, jinak, co jsem si všimnul, tak za prvý, že skoro má jiný jenom tu, tady jsou dokonce jinak přenastavený hlavní ty.
Jinak co, jakoby se voják, že by se nějak změnil, ne, jenom je tady dokonce, jo, to jsem si všiml teď, že je tady vyhrazená, kudy on věde, takže není problém. Si myslím, že pokud by se to, jo, takhle pokud se to přepne, tak samozřejmě to funguje, ale když to takhle dáme do tak ano, takhle pojede. To je docela hezký, to je dobrý. Tak, co tu mám za nabídky? Naprosto stejný, jak na to koukám. Tady je taky naprosto stejný. A taky naprosto stejný. Takže uvidíme, nevím, jestli přijde něco novýho. To by mě docela zajímalo, jestli jo, protože jako nerad bych viděl furt to stejný, přeci jenom je to nový díl, takže by mohlo být něco, já nechci říct jako lepšího, jo, ale myslím si, že by bylo mnohem lepší, kdyby přibyly nějaký nový jednotky. Jako pár věcí tu samozřejmě teda jako ještě chybí, ale například kdyby přibylo víc jakoby, já nevím, od dělostřelectva, prostě od dělostřelectva, já nevím, až potom, protože doufám, že to nebude takhle málo obsáhlý i normálně, to doufám, že se zlepší. Tak, nějak samozřejmě to naprosto stejný, jako tady se vůbec nic nezměnilo, takže to je... Jen ten interface, tak uvidíme, zatím teda jako doufám, že jako uvidíme, jak bude reagovat AIčko, jo, protože to prej má být změněný, takže ufitíme, tak, už nám sem přijel, jestli dát haklík, už tam 4, to se takhle tady zatočí, zatím, jako musím říct, že opravdu to vypadá hezky, jo, jako to, musím říct, že jo, vypadá to hezky, je tu mnohem já si zase musím posunout pak mapu, no, jo, takže, dobře, až na to, že mapa nejde posunout zatím. Zkusíme si to. A teď jde, takže se musí Ctrl+M a můžete si ji přesouvat. Tak, abych tady viděl, co má, takže na, dokonce, tak jo, tak si je opevníme, i když ono už je, jo. Takže tam by teoreticky to ztrácelo smysl si to opevňovat. Tak, já co jsem hlavně tak jako spolíhal v téhle misi, tak spřátelená armáda, nevím jako co to je za armádu, to vypadá jako prostě nějaká sebranka daných vojáků, pokud třeba někdo by věděl, tak říct. No, jinak, co ještě ke hře říct, no, jakoby je to, nevím, já doufám, že se to trošku zlepší, že to nebude jen tak samozřejmě, co musím hře jakoby vytknout, neboli vytknout, spíš jako vyzvednout je, že opravdu jako to zpracování je lepší, si myslím, že než v jedničce. Je to teda, tohle mi přijde trošku víc jakoby přehlednější, jo, než předtím. Ale zase musím říct, že na druhou stranu, pokud někdo, což samozřejmě bude, tak až se bude potřebovat prostě jakoby něco rychlého, tak si myslím, že to nebude stíhat, že mu to hodně bude bránit, protože uvidíme, no. Uvidíme. Tak já tady pošlu, protože na tohle pěchotu, co já jsem hrál, tak se na ní velmi spolíhal a ona jako je dobrá. Ono se to zdá jako, že to není dobrý, ale ono docela mě překvapila a mile mě překvapila. Tak. Tady máme Hecra, Panzer 4. To bych chtěl doplnit. Takže já tady doplním jednu 3. A ještě bych tady možná doplnil, jo, tak místo tanku teda tam pošlem tady takhle to, Wind. Tak, koukám, že tady máme 2 Artiny. Já koukám, že už mají dokonce klávesové zkratky, což nevím, jestli předtím bylo. Ale dobře. Tak, možná byl trošku jinak to nadabovaný, já nevím, nejsem si jistý, no. Ale... Jo, takže ten pojede takhle. Dobře, nevadí mi to, je mi to jedno. Ale co se třeba takhle pošinul, že kdybych to takhle rozdělil, jo? Takhle každý... Herr Oberstleutnant, forward observers report major enemy movement ahead. The assault has begun, so prepare yourself to defend Zalo Heights. The gates to Berlin cannot fall, for the fatherland! Ano. No, co já si asi nejdřív povolám, bude tohle. Takže... No... Řekněme, že já nevím, jestli to má cenu ještě střílet. Ne, počkáme. Nebudeme plancat munici. Přeci jenom já si myslím, že... pozor.
Jo, začínají tady jezdit zisy, ale tam už bych to mohl poslat, co? Tam jako já jsem velmi vošklivý, ale už to tam asi pošlu, no be. Já nevím, ty vole. Ale jo, pošlem, proč ne? Proč ne? Tak, Krk. Jinak, co jsem tak koukal, je novej teda soundtrack nejspíš, jo. Což je asi tak zatím jediná změna. Nevím, jako... Ty vole, to byla koukám, že se změnily i dokonce výbuchy. Nevím, jak je to s vojákama, jestli se zůstává jako když v pohodě. Tady, co jsem tak čet, tak jsem měl změnit AIčko, že už nemá být tak tupý, co kolikrát bývalo. Tak i co jsem tak koukal, tak nikdy, když jsem hrál, ano, jednou jsem si to zkusil na heroickou obtížnost, tak taky docela zajímavý, ale co tak koukám, co teda nevím, co tady jakoby bliká, to je, možná, že jsou v boji, to asi spíš, hádám. Jo, tak to potom jo, oni budou v boji, to bude možná tím. Tak, vedle, špatně chlapci, špatně! Tyhle, koukám, že se mi to tady rozjíždí, to se mi nelíbí, takže já to takhle přestavím. Krk, střelí tím kulometem. Tak. Takže, já tady takhle, protože přeci jenom ano, můžu sem poslat samozřejmě, že to sem pak pošlu, tu pěchotu normální, že, ale já se někam tady si nechci zbytečně babrat. Už to vypadá, že by mi hodili dokonce granát. Takže já se stáhnu, jako by měl by mi to tam pokryt v pohodě ten kulomet tady, co je. Tak, já přepnu zpět na dělo a budeme teda pokračovat tady v ofenzívě. Byli spíš v defendivních pozicích. Tak. A aby se mi to zase tady znovu nezapříčinilo, což bych nechtěl, tak já se sem pošlu další pěchotníky. Ono, jakoby ta armáda, co řídí vlastně jakoby to AIčko, tak ona stojí hodně málo. Ale třeba už se mi stalo, že ta armáda se dostala třeba až sem a tady prostě bránila jakoby, jo. Takže musím říct, že hodně dobrý. Jinak co jsem chtěl podotknout, tak vlastně tady u každého vojáka je pak tady zobrazen, co má za zbraň, nebo co by měl být za zbraň, nebo to můžu ještě třeba zkusit změnit, jestli to tam zobrazí taky, což by bylo docela zajímavý. Tak, jinak, zase mi tady někdo něco zkouší, takže já... Jo, to jsou nepřátelé. Dobře. A to... se to bojím docela nechávat takhle, na bok přeci jenom, je to... Asi to udělám spíš jinak, já sem pošlu 4 a sem pošlu Hetzera na místo 4. Bude asi mnohem lepší, hádám. Levá strana, tady už opravdu AIčko postoupilo, je to zase vidět, že prostě ono je to levný, ale musím říct, že je to docela účinný, jako co nevím no. Tak. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí. Reinforcements have arrived. Tak, to je důležité, a nevím, jako jsem se zvolil, jsem si tu špatně. Tak, a teďko napálím pliv. Tak. No, dobrý, strefa pěkná, strefa hezká. Tak, další tam bude, dobré. To opravdu výbuchy jsou hezky nově udělané, myslím si, že jako jedno zrovna z lepších, co tady je. Tak, já sem pošlu další infanterii. Tak, tady zatím přední strana se drží v pohodě, a teda problém, co bude, až potom pojedou T-34, to nám možná AKVčka, tak uvidíme, jak to budeme stíhat s KVčkama. Každopádně, zatím jakoby hra se mi líbí, uvidíme, jak to ještě bude s ostatníma věcma. Já doufám, že se to nějak jakoby nepodělá, nebo já nevím, jak to říct, nepodělá. Spíš, jestli se to neskazí. Já doufám, že v tomhle bude potenciál docela větší, než je v jedničce. Takže aha. Takže dvě T-34 se tady převrátily, OK. Takže to nevypadá jako extra. Jinak mise je naskriptovaná naprosto stejně jako v jedničce. Takže to bych asi jako... Já bych to změnil, jako osobně bych to určitě změnil, protože... aspoň nový mise, přece jenom já si myslím, že mise v jedničce hrál skoro každý. A kdo ne, tak si je ještě určitě zahraje. Tady mi někdo střílí do tým, nějaký trase. To jsem musel.
Crew injured. Jo, ono je za ní T-34, no to bude možná tím, že mě tam zbyl jenom nabíječ. No, to je super. Tak já je teda doplním, já tady vyberu puškaře 2. Přeci jenom, řekněme se to, každý puškaře používá tenhle všichni. Tak. Dobrý. Tak, minomety. Já nevím, co s těma... To si dělali srandu, doufám. No co si to dovolujou? No jo, když to víš, to je... Ale pozor, tyjo, ale zatím... Co se mi třeba líbí, tak teda to jsem sešel teprve teďko. Jo, ne tam totiž jenom tenhle, aha, takže oni nám vystřelili pěchotu. Jo, takhle, no, to je super, to se hodí, no. Já pošlu teda. Krásný, opravdu. Krásný, to je nádherný, ty vole. Takže my si vybereme tohle. Já to nechci dvakrát střelit, já vystřelím se. Puf. Tak. Co tady? Tady je to v pohodě. Já si myslím, že bych mohl... A já to zkusím. Samozřejmě zase není přidáno jako v módu, to je hodně třeba v módu, se mi to velmi líbí. Prostě jakoby odlišnost toho, jo, že tam furt jsou stejný ty náboje. Jako. Což by, kdyby třeba se přeply, jako jsou v modu, že jsou jak výbušný, tak průrazný. Myslím, že by to hře hodně přidalo. Jo. Tak. A? Dobře. Já se stáhnem zase. Dobře, já nechci s ním riskovat dvakrát. Tak a já tady potřebuji poslat rychle. Potřebuji poslat rychle posádku. No, zklamali mě samozřejmě, že jo, takže doufám, že půjde opravit. Tak. A já budu potřebovat vyřídit ty 2 minomečíky podělané, ale já tam teď nic nemám. No. Já si je trošku rozdělím, protože tady ty budou sem padat furt. Já se pokusím trošku rozdělit, aby mi nevyřídili hned všechny ty. Já se tam pokusím poslat to AIčko, to by to mohlo dokonce něco natropit. Já nevím teda, jako jo. Upřímně nevím ještě. Tady bude to budeme zvládat. Ale chtělo by to rychle posílit přece jenom, než se opraví ten headset. Tak já nechci stahovat ostatních těch. Jo. Tak, kontrolí.